konečně se dostávám tedy k otázce. Vy jste, pane starosto, vznesl i tedy vyjádřil ochotu města vlastně navázat na ta měření, která proběhla v minulých letech. A já se ptám, za jakých podmínek by město bylo tedy ochotno případně jaksi vykázat součinnost nebo nabídnout třeba pozemky pro tato měření a přistoupit tedy na toto roční měření těch spadů ze slévánského provozu. No a nakonec tedy ještě dotaz, zda by bylo možno věnovat, a to už tedy tlumočím prosbu občanů, věnovat na stránkách zpravodaje města, řekněme, dvojstránku týkající se kvality ovzduší v našem městě. Takže dva dotazy, děkuji za zodpovězení. Tak, k tomu prvnímu dotazu se tady zmínil nějaké výsledky, koncepce a tak dále. To se přiznám, že nám ze Středočeského kraje nepřišlo. Já jsem to nestudoval, neviděl jsem to, rád si to přečtu. Co se týká měření, tak samozřejmě my za město podpoříme měření. To znamená, předpokládám, že měřit bude Středočeský kraj, který si na to patrně objedná Státní zdravotní ústav nebo Český hydrometeorologický ústav. Takže tam už jsme spolupracovali jednou. Spolupráce byla dobrá a funkční, takže nevidím důvod, proč by to nemohlo fungovat dál. To znamená, jakmile nás Středočeský kraj s tímto osloví, tak my jsme připraveni jednat o nějakém vhodném umístění, které doporučí odborníci, nikoliv to, který nabídne město, ale to musí určit odborníci, kde se to má měřit. A zároveň, co k tomu potřebujou. To znamená, jestli je k tomu potřeba nějaký proud, jaký to má mít jištění, jak to má být zabezpečený a tak dále. Na to v tuto chvíli neumím odpovědět, za jakých podmínek na to město kejvne. Já jenom řeknu, za jakých podmínek jsme nechávali měřit to původní. To původní bylo to, že město zajistilo pozemek, město zajistilo přívod elektrické energie a následně Středočeský kraj si toto zařízení na to dané místo umístil a následně teda rok ho tam provozoval. To znamená, v podstatě v obdobných intencích se určitě dá slíbit, že toto měření podpoříme, pokud Středočeský kraj bude chtít. Jo, takže v tom bych já určitě neviděl problém. Co se týká dvojstranu, přiznám se, já jsem nikde nezaznamenal prosbu občanů na dvojstranu ve zpravodaji. To je pro mě novinka, o tom slyším poprvé, ale vzhledem k tomu, že já o zpravodaji nerozhoduju, tak neberu to tak, že to je relevantní dotaz pro mě. Takže tímto bych vám takhle zodpověděl za mě. Pan magistr Skalický. Dobrý večer, dámy a pánové. Já jen na doplnění dvě věci k tomu, jak si Petře říkal o té koncepci vypracované krajem, tak já jsem ji taky neviděl, přiznám se, nevím, jestli někde veřejná nebo není, takže určitě se s ní rád seznámím. Ono, jak si říkal, že je tam nějakých 86% pokrytí čelákovic benzoapirenem, to je otázka, z jakých dat to vychází samozřejmě, protože v momentě, kdy budu mít jedno měření někde uprostřed města, někde v Toušeni, tak samozřejmě těžko budu moct potom stanovat nějaké přesnosti kontaminace ovzduší v celém městě. Pokud samozřejmě bude nějaká plocha pokryta samozřejmě x měřeníma, pak se to dá vyhodnotit. Takže já bych jako nerad, abychom tady trošku plašili v tom, že 86% města je pokryto kontaminací benzoapirenem. Říkám, nevím, neviděl jsem tu koncepci nebo studii, rád si na ní podívám, ale toto je informace, která určitě z něčeho vychází a nemyslím si, že to je informace, která vychází z nějakých detailních podrobných čísel. To je jedna věc. Druhá věc k tomu, k té nabídce rozhodně i za mě, já jsem pro, aby nějaké měření proběhlo. Vždycky je strašně důležitý, jak se to měření jako pojme, protože ono to má dvě roviny. Buď budeme tady měřit kvalitu ovzduší ve městě obecně, a to už v parametrech benzoapirénu, v parametrech nějakých těžkých kovů a tak dále, anebo budeme měřit vysloveně závislost to smetu na kvalitě ovzduší. To je potřeba si jako přesně říct a na základě toho samozřejmě vytipovat to místo,
a říci, jestli, co to vlastně potom jako bude přesně reprezentovat, jo? Protože aby pak nevzniklo zase to, že se opravdu ta měřící stanice umístí někam ke komínu nebo pod komín nebo nějaký vzdálenosti, kde samozřejmě dosah to jsme tu bude a bude se to prezentovat jako že to je zase kontaminace a znečištění prostě na celé město. Takže tam je určitě potřeba si říct, kde to bude a opravdu, jak říkali pan starosta, spolupráce s odborníkama. My jsme tady tu měřící stanici měli od toho ČHMU, o tom jsme se tady bavili i minulé. Ta byla umístěná teda v areálu mateřské školky Rumunská na J.A. Komenského a tam ty hodnoty, tak jak jsem mi tady minule říkal, nemám to výsledky tady, ale jak jsem minule říkal, tak ta kontaminace tam opravdu nějaká zaznamenána byla, ale byla de facto, dá se říci, průměrná na velikost a význam našeho města a samozřejmě vliv to smetu tam nebyl nějakým způsobem přímo prezentován. Spíš tam bylo řečeno, že to znečištění je otázkou hlavně lokálních zdrojů, samozřejmě kotlů v domácnostech. Takže a tam ty hodnoty benzoapirénu rozhodně nebyly nějakým způsobem vysoké, oni tam byly prostě v průměru, které velikost nebo naše město, velikost našeho města je celkem standardní. Takže tam je potřeba opravdu při výběru toho místa si přesně říct, co o to chceme, jakou roli by tam mělo hrát město, finanční, případně nějakou podíl na nějakým vyhodnocováním odborníkama a podobně. A pak můžeme takto pokračovat. Pokud už existuje nějaký návrh toho měření písemnej, nějaká projektová dokumentace, určitě není problém ji poslat na město, na mě, nebo na pana starostu, nebo na AŽP. My se k ní rádi vyjádříme, pokud to bude mít hlavu a patu, tak říkám za mě, to určitě podpořím a budeme za to samozřejmě rádi, protože jakýkoliv peníz, který jde z kraje na tyto věci, jsou pro město určitě, je určitě přínosný. Tak poprosím pana místostarostu. Dobrý večer. Já bych, pane doktore, reagoval na ten zpravodaj. Děkuji za váš podnět. Já požádám prostřednictvím pana radního pro životní prostředí magistra Skalického, vedoucí odboru životního prostředí paní inženýrku Rašínovou, aby tu dvoustranu zpracovala a informovala o kvalitě ovzduší na území města. Děkuji za váš podnět. Tak, zeptám se, zda-li někdo další se ještě hlásí do dotazu občanů. Nikoho už nevidím. Takže tímto poděkuji panu Petříkovi za jeho dotaz. Ano. Já bych měl ještě tady reakci na vaše tady odpovědi. Děkuji teda za pozitivní přístup a možnost, teda, že uvítáte tu pokračování toho měření. Děkuji tedy za možnost informovat občany na stránkách zpravodaje města, jak pane předsedo zpravodaje, tedy místostarosta, pane doktore Studničko, víte, náš spolek a korešlovací spolek Čelákovický se aktivně zapojuje i do různých správních řízení týkající se ochrany ovzduší, vznáší právě i vyjádření k oznámení strategických materiálů, které jsou tedy veřejně přístupné, čili ochranou ovzduší a informováním obyvatel se tedy pravidelně zabýváme již dlouhodobě a proto bych požádal, zda bychom na této informaci pro občany se mohli podílet také. A ještě dodám, že ty informace týkající se benzoapirenu, ty byly čerpány právě z toho strategického dokumentu zpracovaného Ministerstvem životního prostředí, čili jsou založeny na solidních podkladech, na nichž můžeme stavět a všechny jsou tedy veřejně přístupné. Já bych si samozřejmě dovolil tady jaksi upozorňovat nějakými nesmyslnými hodnotami a samozřejmě jakmile budeme mít konkrétně zpracovaný návrh na měření, který projednáme ve výboru pro životní prostředí a zemědělství na Středočeském kraji, tak samozřejmě prostřednictvím zřejmě zastupitelů Středočeského kraje s vámi asi vejde v jednání nad možnou instalací takového měřícího
bodu a ročního kontinuálního měření. Dodám jenom proč ročního. My potřebujeme znát roční limity spadu těžkých kovů, na které se vztahují tedy normy pro obytné oblasti. Zatím po celou dobu, co se tady měří, nikdo takové měření neudělal a proto my nemáme vlastně argumentaci týkající se spadu těžkých kovů v okolí slévárny. Takže to je celá věc, na kterou vlastně upozorňuje i náš spolek dlouhodobě. A je dobře, že se nám daří vás v tom přesvědčit. Takže děkuji za slovo, loučím se. Naschledanou. Tak, naschledanou. Jiný dotaz už tady nevidím, takže tímto ukončím dotazy občanů a budeme pokračovat v 19.00 zasedáním zastupitelstva.